Zdravím všechny pařeny, který si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Afterbirth. Vůbec se nám za Kýpra nedaří, ale nedá se nic dělat, musíme to zkoušet. Takže pokračujeme. Curse of the Lost. Nevíme, kde jsme, nevíme, kde jsme byli. Snažíme se to tady nějak celý rozproudit. Stejně umřu, už to vidím. Jsem doopravdy hodně taktický. Tak, máme tady bombičku. Nevím, jestli nám to úplně na něco bude, hele. Penízek. Tak, jdem třeba sem. Bobkoní. Plus blbkoň. Tak, jdeme sem. A máme tu zlatou. Tak vážně. To moc pěkný, ano, ano, super, nope. Ne. Cože, Isaacovi slzy. To je silný, kdybychom měli třeba number one, ale takhle a Curse of the Blind, ne, děkuji. Darkness, dobře, je to blbý, ale furt lepší než blind. Nebo cokoliv jinýho. Dostali jsme srdíčko. O, to byl teda ultra fofrník, ale... Nemůžu s tím nic dělat. Au! Sakra! Sakryš! Ty vado, to je pekelný. Dvě rány a dost, tyjo. Máme jenom jedno srdce. Bez jakýhokoliv prostě bonusu. Máme triple shot a to je tak všechno. Máme inner eye a jako co? To se z toho máme zbláznit? Protože to není vůbec dobrý. Takže nemáme fakt žádný bonus, nic. Jenom jsme docela rychlí. Rány máme tak normální, nejsou žádní extrémní, ale já nevím prostě. Prostě jednoduše mi to za něj nejde. Asi tak to řeknu. Nejde mi to za Kýpra, protože to za něj neumím, musím se to neprve naučit. Musím se naučit taktiky, které budu na ně používat. Protože zatím jsem na žádnou normální nepřišel. Hele, vypadněte jo, brekánci. Jsem hodně takovej. Fakt jakože srap. Coward jako svině. Protože se bojím, že mě zabijou. I tyhle cty, ano, i tyhle cty. I u téhle se bojím, že mě zabijou. Máme další klíč. Tak nemá fakt nic, jako ten Kýpr. Nulu. Nic. Nic. Nevím, co s tím mám dělat, fakt vždycky. No, tohle je moc pěkný ovšem. Rychle jak dobytek, ale mohl by umřít. Děkuju. A ještě máme Little Steven tady jenom, ach jo. Curse of the Blind, tak můžeme to vyzkoušet, co tady bude. Ale myslím si, že nic moc kloudného to není. Jenom si to myslím, neříkám, že je, myslím si to jenom. Ty kráso, ten šel hodně vysoko. Oh, trefil mě Boban. Leg down. Bomber boy. Jako ono to není špatný, jo, ale tím nebudu přece furt zabíjet, jako. Je to jenom explosive blast. No a ještě jsem fakt chytrej. Myslím, jste si všimli. Jemo, temezis. Ty odpuzuješ střely na štěstí? Už ne. Jojojojojojoj. Tyve, jak oni oni chodí strašně malinko a pak z ničeho nic. Udělají skok sedmimílovej, tyjo.
a prostě jo, jsem tady a zničím tě. A ono se to povede občas. To nepočítám vůbec tyhle blbce, jak chodí úplně kreténsky. No. Pitlík. Kartička Empress a bombičkoň. No. Jdeme tam. Mám Spurl, Ranch, Lock Up. Ach jo, ach jo. Nemáme moc štěstí. Nemáme moc vůbec vlastně štěstí. Dobrý, tady je šedivý shooter, uvidíme. Co se z něj vyvrbí, dvě bombičky. A tajná! Ale, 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 ale. Bloodlust. Rage, když nás trefují, pokud se nepletu, což zrovna u něho se nebude úplně ono. Tebe odbouchnu, tebe odbouchnu, tak tebe taky zabiju. Ani jeden mi nedal penízek, já jsem na to tak spolíhal. Fakt tak hrozně moc jsem na to spolíhal. Ne. OK. Tohle není pěkný. Dobrý. Pojď penízek. Stačil jeden, ale děkuju. Můžeme zkusit klidně dát bombu sem, protože dostaneme docela toho dost. To je docela dobrý. Musím říct. To je fakt docela dobrý. Ale furt si myslím, že bychom to mohli udělat trošku líp. Ty jsi strašně velký, černý, hnusný pavouk. Ty jsi mi vůbec nelíbil, kamaráde. Klíč máme, penízky máme. Olala. No a už je to tady, že jo. Zapálený trikátoři, ty jo. Ej, nechceš umřít. No, aspoň že tak. Zlatý klíč. To je moc pěkný. A máme tady zároveň tajnou, což jsem teda jako moc nedoufal, se přiznám, ale co, proč by ne, že jo? Klíč a penízky. Pěkný. Takže jdeme sem. Ují, nemohl jsem se rozhodnout. Oh, krstka, jo. No, port. Ňáblík. Tak a přesně to je ono, jako jo. My si tohle můžeme vzít. Můžeme. Ale je nám to úplně na nic. Úplně. Úplně, protože my ztratíme jednu. Můžeme to zkusit, když najdeme zlatou, třeba tam bude health up. To jako klidně můžu zkusit, ale... Všichni moc dobře víme, že... Oh, ale proptosis. Máme tady baterku. Teda je teda úplně na nic. Pro mě osobně je na nic. Takže budeme doufat, máme jenom jednu ránu, kterou můžeme vydržet. A zrovna máme proptosis a já si vezmu ty vado, zrovna kontrakt tom bylo, tyjo, jako. Ale proč ne? Aspoň budou házet dvě věci. Tak, necháme si bombičku na bosem. No ne, ne. Já nechci honta. Vážně ne. Viděli jste, co jsem udělal za hovadinu? Viděli jste to? Bože můj. To byla asi největší pitlovina, co jsem snad kdy udělal. Ale přiznám se, že s Bomberboyem ještě nemám takové zkušenosti, hlavně ohledně jeho range. Ale stále, byla to hovadina. Úplně hrozný. Je tady piluly. Pretty fly.
Jako Pretty Fly je výborná věc, jo. Tady něco. Slyšel jsem penízek. Small Rock. Sisinka. Ne, Spider Baby. Vezmem si to. Tak, Ouděs mi momentálně zalez pod stůl a kouká na mě. Gluttony. Šestý Gluton je fakt jednoduchý. Spousty srdíček z ní bylo, ale nedostali jsme ani jedno. Máme Small Rock. Takže já jsem naprosto spokojen. Small Rock si myslím, že je jeden ze základních itemů vůbec, co bychom měli mít. Duke of Flies. To šlo Synthoil. Damage a Range Up. No tak to začíná velmi pěkně. Velmi slibně, popravdě. Já mám rád damage upy a to vy moc dobře víte. Oh, děkuji ti, Pretty Fly. Teď jsi mi zachránila jeden penízek. Tam nemůžu, bohužel. Nechargeuj na mě, ty potvora. Oh. Klíček, by se hodil, ale... Pojď ven. Ne tak moc. Bombička! Když to tím tam přemýšlím, je vlastně úplně na nic, když půjdu pro šedivý shooter teď, protože jediný, co jsem chtěl, tak byl Small Rock a ten jsem měl. Takže teď už to nepotřebuju. Já se jdem podívat sem. I am old soul. To moc pěkný mimochodem. Tak tohle byla drsná místnost. Pilulka. Mnýže. Monstro. Obrovský místnosti mimochodem. Proč ne? Vezmem si Speed Range Up. O, výborně, Spirit of the Night, tak to je mám asi úplně na nic. Ale máme klíček. Ale Spirit of the Night nám fakt nic, protože by mě to zabilo. Takže bohužel, bohužel nemůžeme nic dělat. Tak. Co teď? Curse of the Blind, výborně. Curse of the Blind, to mi chybělo. Úplně to jsem vždycky hrozně moc chtěl. Au! Děkuju. Já zapomněl na to, že ty dvojhlavý prděj zelený. Ať to zní jakkoliv blbě, tak ano, prděj zelený. Dobrý. Nechci to ještě dodělat, no můžem klidně potom, ale teď fakt se mi nechce. Oh, boom. Ne, jo, jo. Aha. Jera. Tak nejdřív se podívám, co tady je. Temperance, World, Emperor. Jako, vezmeme si určitě Jeru. Ale ještě předtím jsem si mohl klidně použít World. To je kde? To je tady, že jsme si to posunuli jenom. Tak, máme Jeru. A zjistíme si, aspoň kde co je. Vím, že nemůžu jít úplně blbě, jenom trochu. Bombička, super. Bomb, jdeme do tajný. To jsou bombičky a na to Jeru fakt používat nebudu. Stoj. Nejsme dostatečně rychlí, půjdeme sem jenom. Říkáme, dobrý, už se to nezvedá a jdeme se podívat do challengeovky. Tam bohužel nám, tam nám už asi nic nepomůže. Ty jsi ale ultra rychlík, hebni, nemám tě rád.
Hebni. Děkuju. Pheromones. Je, teďkon, co bych ocenil na Jeru, tak by byly klíče. Protože ty vážně nemám. Uč, ještě že máme mind, že to trošku odklonuje ty střely, aspoň do čudu. Tohle je škoda, že nemůžeme sebrat, ale nedá se nějak svítit. Musíme to brát tak, jak to je. Nemáme klíče. Ty jo, tak to je fakt ultra hnus. Máme tady ale pípa. Ještě na něj nemáme v prostoru úplně celý místnosti. To je trošku... Uč, dobrý, odklonili jsme to. Super bandáž. Co vám na to mám říct, jako? Co vám na to mám říct? Tady už nic není. Nic. Nic. Takže budeme pryč. Bohužel, nebudu hledat tajnou, protože bych ji stejně nenašel. Bacha, dvojhlavý parchant. Dobrý, už je jednohlavý jenom. Tak. Bacha, budou z něj kostíci, už to víme. Nesmím na to zapomínat, nebo mouchy, dobře. Srdíčko. Nic. Použijem Jeru. Jera je fakt dobrá a já už nevím, kde víc itemů bych asi našel na zemi. Takže použiju ji teď. Již, vraceno. Oplatky se pečou. Jej. A ještě, že mám ten mind, ty vado, protože jinak to by dostával strašný čoudy. Dobrý, bylo tam srdíče. A co máme ve zlatý? Teleport. Kde jsme? Jo, my to ani nevíme vlastně. My ani nevíme vlastně, kde jsme. Což je dost blbý, jako. A, už víme. Bacha, plivou zelený. Už to víme. Klíč, pěkný. Teleport zatím používat asi nebudem. I když já nevím, jaký je rozdíl mezi klasickým teleportem a tímhletím. To říkám na rovinu, to já prostě nevím. Zkusíme tady rozstřílet, jestli tady budou nějaký prachy. Ale jeden tady je, peníze. To použijem. Yeah.
Kartička. Pitlík. Card Against Humanity a Two of Diamonds. Card Against Humanity. Něco to smrdí. A věřte mi, že já to výjimečně nejsem. Tak teď zase. Někde jsme, nevíme kde, ale už víme. Tady jsme furt asi, kde jsme, jo, jasný, tady bych se rád podíval, asi mi to úplně nevyjde, ale... Myslím si, že tady, když použiju kartu... Tak mi to bude trvat milion let. Takže víte co, já to tady prostě pauznu, dokud to nedostřílim, protože to je pro vás asi dost velká nuda. Takže no, tohle bude fakt na deal. Jo, takže já vám to tady střihnu a uvidíme se asi až pak. Už to tady dodělávám. Samozřejmě, jako vždy, petrified poop padne tady, máme 99 peněz, spousty much, to je z těch srdíček. Který doopravdy jsme už nemohli mít. Protože my nemáme srdíčka. Takže budeme všechno v týdle tady velmi, velmi rychle zabíjet. Tak a jdeme určitě do obchodu. A on je tady zrovna dement. No, co já s těma prachama mám dělat? No, dole je určitě nechám. Je mi to úplně na nic, že jo. Ale... Pitlik. Bum. Každopádně vím, co udělám. Máme teleport. Teleport ne nás někam úplně do čudu, to je mi celkem jedno. Ale tady dole, pokud se nepletu, tak byla curse rooma. Můžeme tam vlíst. Aha. Klíč. Tak pardon, za klíč to opravdu stálo. My jsme někde ještě dál, než jsme byli. Evidentně. Jo. Tak výborně nás to poslalo hned do místnosti, kde jsme skončili. Tyjo, pěkný. Máme tady stejná. Vzhledem k tomu, že máme mind, tak... Je to úplně v pohodě, nějaký projekt, který mě vážně neštvou. Ne, Mr. Dolly! Ale zas na druhou stranu, proč ne, je to tears up, nějaký range, ale ty srdíčka jsou k tomu naprosto úžasný, bohužel. Úplně se to nebovedlo, Curse of the Lost už zas. Klíček. Nic po mně nestřílejte, nemá to smysl, jo, varuju vás. Já nevěděl, jak moc roztržená seš, holka, tak jsem nevěděl, jestli mám... Moc chodit, nebo Two of Hearts, moc pěkný, na co mi to je. Mohl jsem se healnout možná jednou, kdyby dostal ránu, ale... To jako není úplně... To proč bych měl mít tuhle kartu, ježiši. Jau. Teď jsem si jí měl nechat, blbec, tyjo, stojí mi to za to. Můžeme to vyzkoušet? Kdybychom to mohli vyzkoušet, tak je to věc jiná, ale... Asi na to prdím. Myslím, že mi to za to asi nebude... Ne, kdyby oni stříleli aspoň furt ta šikmo, nebo furt rovně, ale oni střílejí jak chtějí. Ne. Tak jo, takže znova. Bože. Ani nevíte, jak jsem na sebe naštvaný momentálně. Teď jsme to měli fakt pěkně rozjetý, fakt že jo. A já to takhle skoním. A to je přesně to, stačí dvě rány a konec. Přitom dvě rány jako se zdá celkem hodně, ale ne Fajzekovi jako. Fajzekovi to je hned pryč.
To je jedna blbá místnost, dvě vteřiny a najednou nevíte, co máte dělat. Což já nevím tady v podstatě vůbec, protože furt umírám. Vůbec se mi to nedaří a hrozně lamím. Pé hrozně, ale... Hond. Toho honta nemám rád. Fakt ne. Bandáž. Tako vážně, mi dáte bandáž, vy hajzli? Ach jo. To je naše mi úplně na nic. Víš, tady jsou kukuřičky. Ne, nepotřebuji vybuchovat. Fakticky ne, jo, počkat, musíme tudy. Jo, takhle to můžeme zkusit odstřílet. Ne, dobrá, tady můžeme zkusit ještě. Já fakt to srdíčko chci jedno, respektive peníze. Že máme blbce kýpra. Ne, prostě... Chci umřít. Ty mouchy jsou sice hodný, že jdou na ty potvory, ale já bych potřeboval, aby šli... Jako vážně, mám triple shot a třikrát jsem se netrefil. To já jsem hrozný vemeno. Ouuu. Oh. It hurts so good. Baby hurts so good. To je jedno. No nic, máme pyromaniaka, takže když se odstřelíme bombičkou, tak se healnem. To není vůbec špatný. Tady se mi to nelíbí. Ale my teďko momentálně, pokud se nepletu, tak máme kompletní životy. Máme 5 bomb, takže můžeme klidně to tady odbouchnout. Tenhle ten na to čeká, aby mohl vystřelit jenom. Bombička, penízek. V podstatě se to vyplatilo. Nepůjdem tak rychle zbytečně. Tady nic, tam to nechci. Ale tady můžeme ještě vyzkoušet ohně. My doopravdy teď nespěcháme. Je to úplně zbytečný, aby jsme kamkoliv spěchali. A šupajdíme do dalšího leblíku. Vošklivý. Fuj. Peníze, ten jsem si tady mohl nechat. Dobrý, takže nic. Jdeme sem. No. Mohl jsem si ho tam nechat. Zkusíme to. Bum. Heal. Je krásný. Tak aspoň se můžem nějak healovat, no. Když to není nic extra, ale... Furt to aspoň... Ne, byl jsem zpomalen. A nehýlnul jsem se, no já jsem od té bomby utek, jak jsem zvyklej. Double shot. Počkej, mám jich jenom 5. To nevadí, ale furt to funguje. Oh yeah, takovej healů tady. Tohle je heal místnost mimochodem. A mimochodem double shot. Paperclip. Beru. Zkusíme tajnou. Máme ji tady. S klíčkem. A tebe odbouchnu. Bombičky. Super. My už tady asi nic nepotřebujeme. Půjdeme normálně na bose. Nevím, co bychom tady ještě měli sbírat nebo vybírat. Nebo tak. Máme tady pina. Au. Mimochodem, všimli jste si, pin mě trefil, jo? A jenom kdybyste si nevšimli. Tak to jdeme doprojít.
Nikam nespěcháme, maximálně mi to tady všechno zabije. Hele, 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 ne. Co máme tady? Mouchinátory a bombička. Takže, jo, pojeleře. Tady by tajná mohla být v podstatě jenom na jednom místě. A vyzkoušíme si, jestli tam je. Měla by být tady. A je tam. A bylo tam bílý srdíčko, takže 5 much je našich. No, zatím se mi teda vážně nedaří. Navíc pro nás i ďábelská místnost je špatná, jo. To je právě úplně na tom to nejhorší. To je fakt hrozný. Ale je to tak, protože nám to vezme penízek, což je náš život. Dobrý, máme tady challengeovku. Speed down. Škoda toho speedu, ale jak nedá se nic dělat. Ale 5 shot je do pěkné jako, máme 5 střel, což je velmi pěkný. Nope. Ne. Ne. Ty si bouchni někde úplně v čudu jinde. Ohoho. Dobrý. Range up. No je tady klíč, když tak. Vezmu si ho. Byl ve slevě, sorry, ale sleva, pardon, to prostě se musí vzít. Tak, tady nemůže být někdy tajnůstka. Klíč, pěkný, pokračujem. Pěkně. Ty jsi hodně divný bobek, když můžeš být černý. Ty jo, ty malý bobky jsou sakra rychlí. Bombička. A blbá místnost. Hotovo, máme tady zlatou, jdeme se tam podívat. Jsem selim. To už je mimochodem druhý health up. Úplně na nic, health up, úplně nula, není potřeba. Zkrátka nevím jako. Pak tam ještě mám z box leda, ale tam nemyslím si, au. Au! Ty vole, ne, to je přesně ono, 2 vteřiny, 1 místnost a jsem mrtvej. Bože, a tak pěkně jsme to měli rozjetý. No nic, já si myslím, že už to je doopravdy konec, já už to nedávám zkrátka. Takže já vám moc krát děkuju za to, že jste zhlédli tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila. Keeper zemřel jako vždycky. Dole v popisku videa se můžete podívat na moje trička na motivit Binding of Isaac a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau, čau!